Tak Matěj, zítra nás čeká poslední utkání základní skupiny Evropské konferenční ligy. Jak se na zápas těšíš? Tak je to poslední zápas. Jde v uvozovkách i o hodně, přece jenom kdyby se nám podařilo vlastně vyhrát, tak budeme mít plný počet bodů a to by byl sakra velký úspěch. Berete v potaz i tohleto s klukama v kabině, ten rekord? Tak já si nemyslím, nebo takhle, nepadlo o tom slovo, ale myslím si, že každý to bude mít v hlavě a budeme dělat maximum pro to, abychom to zvládli. Na druhou stranu Astana pořád hraje o postup, tak bude to i v utkání znát? Těžko říct, uvidíme, tak spíš bude záležet, co vlastně v uvozovkách, co my jim dovolíme. Přece jenom hrajeme doma a budeme chtít ten zápas vyhrát a jak říkám, uvidíme, budeme se spíš soustředit na sebe a vlastně zvládnout to za tři body. Věříš, že k tomu prolomení toho rekordu vás požene i zaplněná Dusan Arena? Já si myslím, že každý hráč nebo každý prostě fanoušek by u toho chtěl být a doufejme, že ten plný stadion bude a poženou nás vlastně za třema bodama a plným počtem bodů vlastně ve skupině. Pane trenére, čeká nás poslední utkání základní skupiny. Co budete od Astany očekávat? My nebudeme se bavit o tom, co budeme očekávat od Astany. My se bavíme o tom, co očekáváme od nás a to je maximální výkon a samozřejmě snaha o to, aby jsme tu skupinu dorazili šestým vítězstvím. Budete znovu trošku experimentovat s tou sestavou, nebo ne? Bavíme se o tom, samozřejmě čeká nás v neděli zápas důležitý v Olomouci, ale teď je priorita zítřejší zápas vládnout, takže asi některé změny tam drobný budou, ale znovu říkám, máme 20 hráčů a vybereme desítku, která věříme, že bude úspěšná. Jak je na tom tým po zdravotní stránce? Zatím se teď s náma nepřipravuje Choraz, jinak kluci, kteří byli zranění, tak už s náma absolvují tréninkové dávky a měli by být prakticky, kromě Havlise, všichni připravení k zápasu. Pane trenére, děkuji za rozhovor. Není zač.